Žaluzie, skrýny nebo rolety, to je klasická otázka. Teď si ukážem výhody každého z těch jednotlivých řešení. Já začnu žaluziema, které jsou v České republice a na Slovensku nejpopulárnější druh venkovního stínění pro byty a rodinné domky. Žaluzie má jednu obrovskou výhodu, dokážete si pomocí lamel na žaluzích velmi jednoduše nejenom zastínit celou tu místnost, ale dokážete si naprosto plynule regulovat, kolik toho denního světla, který potřebujeme, dokáže do té domácnosti projít. To ovládání je velice jednoduché, v tomhle provedení používáme bezdrátové ovládání a můžeme mít dálkový ovladač, nástěnný dálkový ovladač, případně celý prvek automatizace domácnosti Tahoma. To nejpraktičtější ovládání žaluzí je pomocí dálkového ovladače, kde kolečkem na dálkovém ovladači jsme schopni naklápět lamely od malinkého otevření až přes nějaký oblíbený polohy naklopení do 45 stupňů, kdy sluníčko nesvítí do té domácnosti, zároveň ale prochází to denní světlo. A pokud jsou dny jako dneska, kdy sluníčko úplně nesvítí, tak není samozřejmě problém lamely plně otevřít a dát co největší možnost tomu dennímu světlu, aby dovnitř prošlo. Zároveň ty motory samozřejmě umí funkci pohybu nahoru, kde motor si sám kontroluje, jestli v dráze celé žaluzie není nějaká překážka, pokud by nějakou překážku našel, tak dokáže zastavit, odreverzuje tak, aby se uvolnily pásky a žebříčky a nedošlo k poškození celé té instalace. Celý systém se potom dá doplnit bezpečnostním větrným čidlem, který nám hlídá rychlost větru a pokud překročí limitní hodnotu, dneska to bývá 90-100 km hodině, tak vlastně pošle na celou tu instalaci žaluzi signál, radši se schovej, protože fouká příliš silný vítr a ta žaluzie automaticky zajede do boxu a je zase ochráněná před případným poškozením. Pro ty zimní období, kdy žaluzie používáme, tak ten motor si zároveň na spodní hraně dokáže měřit, jestli lamela nepřimrzla. Je to pomocí vyšší síly, kterou by potřeboval pro rozjetí celé instalace. Pokud žaluzie přimrzne, nedojde k přetržení pásku a žebříčku, protože motor to pozná, zastaví, dávám přes chytrou domácnost vidět, že tam je nějaký technický problém. Dálkový ovladač dokáže ovládat, kolik žaluzí chcete. Velmi jednoduchá práce s dálkovým ovladačem. Tlačítko nahoru, celá instalace jede nahoru, tlačítko dolů, celá instalace jede dolů a pomocí tlačítka MAI můžete kdykoliv na jedno kliknutí vyvolat oblíbenou polohu, v tomhle případě jemný naklopení lamel a celá žaluzie dole. Další způsob stínění máme potom skrýnové instalace. Skrýny jsou hodně populární, je to tichý, praktický řešení, kde se používá místo nějakého hliníku, plastu, látka. Máte obrovskou svobodu v tom vybrat si, jak gramáž té látky, kterou potom udáváte, kolik světla dovnitř a kolik sluníčka dovnitř projde, tak zároveň i nespočet barev, vzorů a čehokoliv, co si člověk představuje. Co se týče ovládání, zase dálkový ovladač, velmi podobné, jako jste viděli u žaluzie. Případně nástěnný tlačítka, kde šipkou nahoru, dolů nebo tou oblíbenou polohu můžu velmi jednoduše vyvolat. No a poslední, zase velmi rozšířený řešení v České republice a na Slovensku, klasický motorizovaný rolety, kde velmi jednoduše pomocí tlačítka nahoru posílám celou tu instalaci, celou roletu do boxu a kdykoliv budu chtít, tak si s tlačením tlačítka stop nebo maj můžu tu instalaci jednoduše zastavit. Tady ten průchod toho denního světla řídím tím, kolik světla pustím spodem do té místnosti a zároveň mi nějaký to světlo prochází mezi lamelama tím prostorem. Dá se roletová instalace považovat samozřejmě i za nějaký bezpečnostní prvek, protože když ta roleta sjede až do dolní pozice a plně se vyskládá, tak inteligentní motory mají takzvaný zámek a dokážou zajistit to, že případný zloděj nedokáže tu roletu vlastně zvednout a dostat se dovnitř. Výhoda bezdrátového řešení, jednoduchý ovladač, který si umístíte v domácnosti kamkoliv vás napadne a zase plně zapojitelný do chytré domácnosti a v případě třeba použití slunečního čidla můžete na celém systému vlastně nechat to hlídání, kolik sluníčka pustíte dovnitř nebo nepustíte na té automatizaci, nemusíte se o ten systém starat vůbec.